Kesav Ananda Prabhu přijel z Indie, respektive z Ameriky, ze své kazatelské cesty, kam jezdí už několik let kázat vědcům a na univerzitách a tak dále. To je jeho hlavní specifikace a jeho zaměření v oddané službě a kazatelské misi. Jeden z mála lidí, kteří to ještě dnes pořád dělají, tady kázat ve vědeckém poli. A jinak káže v Indii, založil tam asi 7 chrámů, který má teď jako fungují pod jeho vedením, Gurukulu a varnášravskou komunitu. A jinak je známý, že je velkým učencem, že prostě dal téměř všechny vajšnavské texty různých sampradají a komentáře všech dostupných áčárů. No a na základě svého studia, který už začal předtím, než přišel Prabhupádovi a k jeho knihám, tak usoudil, že Prabhupádovy knihy nejdokonalejším způsobem reprezentují poznání o skutečné pravdě, absolutní pravdě a Prabhupádův přínos, který dal věci tím nejlepším přínosem a nejúžasnějším přínosem v historii všech jakoby vajšnavských učenců. Takže to je jenom pár slov na úvod. Okay. Krishna Vishnu Sri Namaste Saraswati Okay, so I'm going to talk I'm going to mix 2 topics together. Že dneska tady zkombinuju dvě témata dohromady. And one is science and spirituality. Jedno je věda a duchovno. And the other is Catur-sloki Bhagavad-gita. Like Bhagavad-gita condensed in four verses. A druhé téma je Catur-sloki Bhagavad-gity, neboli Bhagavad-gita shrnutá ve 4 verších. Okay, so can anybody tell me what is this book? Dokáže mi někdo říct, co to je za knihu? Návod, jak žít. It's a guide how to live. Okay, that's good. A je to dobrý. So if you want to describe this book in 3 words. Pokud chcete tuto knihu popsat 3 slovy. Take it to God. Take it to God. Okay. Yeah, but he said it good. This book, 3 words, is the manual of life. 3 slova jsou, v češtině to máme ve 2 slovech, manuál života. Only 2 words. Only 2 words? Manuál to life means manuál života. Okay. In English it's 3 words. Takže v angličtině jsou to 3 slova. So this book is not a religious book. Toto není náboženská kniha. It is more than that. Je to daleko víc než to. And this will teach you how to walk, how to talk, how to behave, how to think. To vás učí, jak chodit, jak mluvit, jak se chovat, jak přemýšlet. And these things we take for granted. A my považujeme tyto věci, že jsou automatické. But we have to learn how to think. Ale musíme se naučit, jak správně přemýšlet. And more importantly, what to think. A ještě důležitější je, na co myslet. O čem přemýšlet. Okay, if you want to define this book in 2 words, what do you say? A pokud můžete tuto knihu definovat 2 slovy, tak co řeknete? Like 2 words in English. 2 slova v angličtině. Manual. Huh? And anybody to go on? Někdo? Krishna consciousness. Krishna consciousness. Vědomí Krishny. Highest knowledge. Some practical, Highest knowledge. Highest knowledge. Nejvyšší poznání. Little abstract answers. Je to trošku abstraktní, ale Isn't like that's okay, but it's a abstract, so broad answer. je to hodně široká odpověď. So 2 words, if you want to define this book, this is an open secret. Pokud chcete to ještě definovat 2 slovy, tak je to otevřené tajemství. It's there. Je to tady. But without proper guidance, you cannot understand. Ale bez dobrého vedení to nemůžete pochopit. You need
Musíte být vytrénováni. And if you want to describe this book in one word, what do you say? A pokud to můžete popsat jedním slovem, tak co řeknete? You have to speak something. Bhakti. Huh? Bhakti. Okay, yeah, okay, fine. Can you refine this? That's okay. Můžeš to ještě nějak víc vyladit, ale je to OK. Is there another thing? One word for this book is surrender. Jedno slovo pro tuto knihu je odevzdání. But not surrender with force. Ale ne na základě nátlaku, But surrender with love. ale na základě lásky. In love also you surrender, isn't it? V lásce se taky odevzdáváte, není to tak? The boyfriend surrenders to the girlfriend. Chlapec se odevzdává své přítelkyni. That's how love works. A tak funguje láska. Okay, so if you read this entire book, if you get time in life, that's the best. Pokud přečtete celou tuto knihu, pokud na to máte v životě čas, tak to je nejlepší. But if you cannot, Ale pokud nemůžete, then at least read 4 verses, tak si přečtěte aspoň 4 verše, which summarizes the entire message of Bhagavad-gita. které shrnují celé poselství Bhagavad-gity. And the 4 verses are 10th chapter, 8th, 9th, 10th and 11th verse. A Not that. ty verše jsou 10. kapitola, 8., 9., 10. a 11. verš. Okay, so anybody knows 10th chapter 8th verse? Někdo zná ten verš 10.8? Yeah. 10:8. Yeah. हम सर्वस्व प्रभो मत सर्व प्रवर्तते इति मत्वा भजन्ते मां बुधाः. Yeah. So these 4 verses are helping us to answer 3 questions. Tyto 4 verše nám pomáhají zodpovědět 3 otázky. And these are the questions which are real questions. To jsou ale otázky, které jsou opravdu skutečnými otázkami. Srila Prabhupada says there are so many questions in this world. Srila Prabhupada říká, v tomto světě existuje tak mnoho otázek. And there is a question, why there is a question. A potom existuje otázka, proč je tady otázka. That's also there. To tady taky je. So you can keep on asking questions, but you have to choose which questions to answer and which not to answer, isn't it? A můžeme se ptát otázky, ale pak je potřeba vybrat, které otázky zodpovědět a které ne. There is one philosopher who asked a question. Jeden filozof se zeptal otázku And he asked a question whether I exist or not. a zeptal se otázku, jestli existuju nebo ne. Is it a valid question or a funny question? Je to opravdu validní otázka, jako otázka, která má smysl, nebo je to taková spíš legrační? It's a question, but stupid question, isn't it? Je to otázka, ale stupidní otázka. And he came to conclusion of philosophy called as solipsism. A přišel k závěru filozofie, která se nazývá solipsismus. That nobody exists. Že nikdo neexistuje. Even I don't exist. Dokonce ani já neexistuju. And he committed suicide. A spáchal sebevraždu. That's the end of most of the Western philosophy. To je konec většiny západních filozofií. So most of the philosophers either they became mad, Většina filozofů se buď zbláznila, Nietzsche, třeba. or they gave Germany. You all Nietzsche, no? Znáte Nietzscheho? Slyšeli jste to jméno? Blízko tady do Německa. So most of them ended in frustration, Většina z nich skončila ve frustraci, not because they couldn't diagnose the problem. ne kvůli tomu, že by nedokázali rozebrat ten problém, určitě. They diagnosed the problem that there is no happiness in this world. Oni jako zjistili ten problém, že tady v tom světě není žádné štěstí. But they didn't have answers to it. A neměli na to žádnou odpověď. How to get happiness? Jak získat to štěstí? And that's why they were frustrated. A proto byli zfrustrováni. So we have just 3 questions which you should answer before death. Máme akorát 3 otázky, které je dobré zodpovědět předtím, než zemřeme. All other questions can come afterwards. Všechny ostatní otázky můžou přijít potom. Whether I get food, I get money, I get career, these are secondary questions. Jestli budu mít peníze nebo jídlo a všechny tyto věci, to jsou druhotné otázky. These questions animals ask, isn't it? To se ptají zvířata takové otázky. Whether I get food tomorrow or not. Co budu zítra, jestli budu zítra moct jíst nebo ne. I get some place to stay.
Budu mít nějaké místo, kde budu moct být? These are very superficial questions. To jsou velice povrchní otázky. The real question are three questions. Skutečné otázky jsou tři otázky. The first question is, who am I and who is God? První otázka je, kdo jsem já a kdo je Bůh. And the second question is, what is my connection with God? A druhá otázka je, jaké mám s Bohem spojení. And the third question is, what do I get if I establish that connection? A třetí otázka je, co získám z toho, když toto spojení znovu ustanovím. So, who am I and who is God? And the second question is, what is my relationship with God? And third is, what is the benefit of re-establishing that relationship? Tak kdo jsem já a kdo je Bůh? Druhá otázka je, jaký máme vztah, a třetí je, jak znovu ustanovit tento vztah a co z něho získám. So 10 chapter 8 verse is answering the first question, who is God and who am I? Ten verš 8 z té 10. kapitoly zodpovídá otázku, kdo jsem já a kdo je Bůh. And 10 chapter 9 verse is answering the second question, what is my relationship? A ten další verš, 9. zodpovídá otázku, jaký je můj vztah s ním. And the third question, what do I get by establishing that relationship? That's answered by 10 chapter, 10 verse and 11 verse. A ten verše 10 a 11 zodpovídají otázku, co z toho získám, z toho ustanovení vztahu. Okay, so 10:8 is 10:8 je, Krishna, God is telling, who is he? Bůh říká o tom, mluví o tom, kdo je. He is defining himself. Definuje sám sebe. And this is the beauty of this book. A to je krása této knihy. It defines your life. Definuje váš život. And it's important to define your life, isn't it? A je důležité definovat svůj život, není to tak? It's important to define the concepts of your life. Je potřeba definovat ty koncepty našeho života. If your life is undefined, Pokud váš život není definovaný, then your path is undefined. tak vaše cesta taky není definovaná. And if your path is undefined, A když nemáte definovanou cestu, you're confused. tak jste zmatení. And you're confused. And if you are confused, A když jste zmatení, then you're frustrated. pak jste sfrustrováni. And if you're frustrated, you're not happy. A když jste sfrustrováni, tak nejste šťastní. And if you're not happy, you're not peaceful. A když nejste šťastní, tak nejste klidní. And if you're not peaceful, you're not satisfied. A když nejste klidní, nejste spokojení. And if you're not satisfied, A když nejste spokojení, then what happens? co se děje? Then? Suicide, yeah. Potom se vrací. That's what is happening all over. A to je právě, co se děje všude kolem. So, what is the definition of God? Jaká je definice Boha? Now, here's an important thing. This book defines God, and that's very important. Že tady je důležitá věc, tato kniha definuje Boha, to je velice důležité. Most of the people who talk about God, they don't define God. Většina lidí, kteří mluví o Bohu, tak ho nedefinují. Most of the spiritual people who talk about God, they just put it very abstract. Většina těch náboženských představitelů, kteří mluví o Bohu, tak o něm mluví velice abstraktním způsobem. So generally when you talk about God, people say God is higher power. Většinou, když lidé mluví o Bohu, tak říkají, že Bůh je nějaká vyšší moc. Or he's some divine force. Nějaká božská síla nebo božské světlo. Or God is love. Nebo Bůh je láska. So it's very abstract. Je to velice abstraktní. But we need precise definitions. Ale potřebujeme mít přesné definice. To fix our goal. Aby jsme mohli, jak bych řekl, ustanovit ten cíl. If your goal is not defined and fixed, how can you chalk out your path? Když ten cíl není jasný, tak jak půjdete po té cestě? So in GPS you put exact address. Do GPS si vždycky musíte vložit přesnou adresu. You don't type in GPS, I have to go to Prague. Nedáváte tam, že jdu do Prahy. And then what will GPS do? If you type Prague, what will GPS do? Kam pojedete potom, když tam dáte Praha jenom? You have to type a perfect address. Musíte dát přímo tu adresu. And then you get the path. A potom budete mít tu trasu. So what is the definition of God? Tak jaká je definice Boha? And Krishna says, Aham sarvasya prabhavo matta sarvam pravartate. Now he says, God is that
from whom everything proceeds and everything is maintained. Takže on říká, že Bůh je ten, z kterého všechno vychází a který všechno udržuje. So you see, this is a very beautiful definition, and I like to spend some time on this. To je velice pěkná definice a s tím bych chtěl strávit trošku času. Okay, now here's a point. First point, who is God is creator. Tak první bod je ten, že Bůh je stvořitel. Now when you might say science doesn't agree. A někdo může říct, ale věda s tím nesouhlasí. According to science, creation is coming from where? Podle vědy odkud pochází stvoření? Big Bang. Yeah. Big Bang. Z velkého třesku. Now you see, the point is, science can tell you what is creation, Ta věc je, že věda vám může říct, co je to stvoření. but it cannot tell you from where the creation is coming. A nedokáže vám říct, odkud toto stvoření pochází. Now, to explain this, I'll give you an example. Abych to vysvětlil, dám vám příklad. Suppose you have a a clay pot. A teď předpokládejme, že máme hliněnou nádobu. Okay, forget it. What is this? Nebo zapomeňte na to, co je tohle? Cell phone here. Dobře, je to. Okay. What is it made of? Z čeho to je? Plastic? Metal. Silicon? That's basically silicon. Metal. Silicon chips. Isn't it? To je silikon, plastik, kov. Metal. Who made this? Kdo to udělal? People and their machines. Huh? People and their machines. No, exact. I want exact name. Who made this? Yeah, it comes from Kdo the. konkrétně to udělal? It comes from the creation. The material comes from the creation. Steve Jobs. Company. Yeah, sorry. You don't know, isn't it? You can guess, Můžete hádat, kdo to byl. but you don't know exactly. Nevíte přesně, můžete odhadnout. Which person made it? Like A jaká osoba to udělala? individual person, you know, what that department and that person. What's the name? V Like, jakém departmentu, co to je za osobu, jak se jmenuje? you can't get that answer just by seeing this, isn't it? Tu odpověď nemůžete získat jenom, když se na to podíváte. Just by observing this, analyzing this, experiment on this, you can never understand who made this. Když budete analyzovat to, budete pozorovat a rozebírat a zkoumat, tak nikdy nemůžete na základě toho pochopit, kdo konkrétně to udělal. There's just one way to know who made this. Jenom jeden způsob, jak zjistit, kdo to udělal. Not by observation, Ne pozorování, not by experimentation, ne experimenty, by getting information. ale tím, že získáme informaci. Is it clear? Je to jasný? It's clear to all of you? You need to have information, that's all, isn't it? Potřebujete mít jednoduše informace, to je všechno. So, there are two causes of this phone. Jsou dvě příčiny tohoto telefonu. The first cause is material cause. Ta první příčina je ta materiální příčina. And the material cause is plastic and metal, silicon. A to je, ta materiální příčina je ten plast, kov, silikon. And the second cause is efficient cause. A potom je ta druhá příčina, ta tvůrčí příčina. And the efficient cause is the person who made it, the person who is the cause of this. A to je právě ta osoba, která to vytvořila, ta osoba, která se stavila. And that's technically called as nimitta. Tomu se technicky říká nimitta kárem. And this is what Aristotle talked about, isn't it? A o tom mluvil Aristoteles, He talked about 4 types of causes. že jsou 4 druhy příčin. Material cause, efficient cause, formal cause and final cause. Materiální příčina, výkonná příčina, nějaká další a konečná příčina. Have anybody read Aristotle? Philosophy? Is there any philosopher? Je tady nějaký filozof, který třeba četl Aristotela? Okay, so do you understand 2 types of causes, efficient cause and material cause? That's okay? Tak tady je ta výkonná nebo tvůrčí příčina a materiální příčina. To jsou aspoň ty 2 druhy. To know the material cause, you can do science, you can observe it. Tu materiální příčinu to můžeme vyzkoumat tím, že to vědecky budeme zkoumat. So science is all about observation, dissection, analysis, and you can do this, and you can know what is this. Věda je celá právě o tom zkoumání, rozebírání, analýze a tak dále, a pak zjistíte, z čeho to je.
But who made this? For that you need information. Ale vědět, kdo to udělal, tak k tomu potřebujete informaci. And that, I'm talking about phone, but if you replace the phone with this material world now. Tak tady mluvíme o telefonu, a když teďko tento telefon nahradíme celým tímto materiálním světem. So science can observe this material world and understand it's made of earth, water, fire, electrons, protons. Věda může rozebírat a zkoumat tento svět a vědět, že se to skládá ze země, vody, éteru a elektronů, protonů. Yeah, earth, water, fire, everything. But who made this world? For that you need information. Ale kdo vytvořil tento svět? Proto my potřebujete mít informaci. Do you understand? Rozumíte tomu? Is it okay? But just by observation, experimentation, you can never understand who made this. Tím, že to budete pozorovat a dělat experimenty, nikdy nemůžete pochopit, kdo to vytvořil. So science has just two options. Věda má jenom dvě možnosti. Either they deny there is no creator, Buď popřou, že tady žádný stvořitel není, or they can say, we don't know. a nebo můžou říct, nevíme. But the second option, they will not go for it, we don't know. Ale pro tu druhou volbu oni vlastně nejdou. They simply deny, nobody did. Prostě jenom to popírají, nikdo to nevytvořil. But that's not a proper answer. Ale to není správná odpověď. A proper answer should be, science should say, we cannot say by our scientific methods who made this. Správná odpověď by měla být, ten vědec by měl říct, našimi vědeckými technologiemi a metodami nemůžeme dojít k závěru, kdo to vytvořil. Because just by observation you can never make out the efficient cause. Protože tím pozorováním tu tvůrčí příčinu nemůžete určit. So scriptures give us that information, just like Google will give you information who made this. Takže písma nám dávají informaci o tom, kdo to byl, stejně jako Google vám dá informaci o tom, kdo vytvořil tohle. Similarly, this book and scriptures tell you who made this world. A podobně tato kniha a písma vám říkají, kdo vytvořil tento svět, jednoduše. Is it clear? Je to dávat, chápete? You're hearing or not? And you have answer this. So, and that is the role of religion and scriptures. A to je právě role toho náboženství a těch písem. Another thing is science cannot answer all questions. Další věc je, že věda nedokáže zodpovědět všechny otázky. Science has a problem. Věda má problém. And that problem is it wants proof of everything. Problém je, že ona chce mít důkaz na všechno. But everything doesn't have a proof. Ale ne všechno má svůj důkaz. Some things don't need a proof. A některé věci nepotřebují důkaz. And yet it is there. A přesto jsou. And we are convinced it is there. A jsme přesvědčeni, že tam jsou. Like for example, Jako například, can you tell something which is beyond proof, but yet you accept it? můžete říct něco, co je prostě mimo nějaké zdůvodňování nebo dokázání, ale přesto to existuje a přijímáme to, že to je? They call soul or living force. No, something. That's then you go into mythology, something related to yourself. Yeah. Accepting father. Accepting Father. father? No need proof. Just accept by mothers. Yeah, you can, but if you want to press on having proof, then you can do genetic analysis. Že otce můžete nějak dokázat, když byste fakt chtěli, tak. But some things are beyond proof. That's my point. Some Něco je mimo úplně možnost dokázat. you cannot give a proof. Nemůžete proto dát You důkaz. got my point? Matter? Huh? Is it matter? Atoms or like hmotu jako No, celou. but what's the point? Že všichni přijímají, že tady je ta hmota, ale my to přesně nemůžeme dokázat jako There is some matter or some material, but we cannot really prove it's there. Somebody can For see example, something. dark matter. No. It's there. Je to tady, dobrý. For example, if God exists or not. No. Don't bring God now in pictures. Teďka se Boha netahejme. That bumblebee is flying. Bumblebee is flying. Physically, it's impossible. Or like scientists don't understand how he is flying. Technically, it's impossible. Okay, science can say we will understand in future.
But till now it's... Yeah, that's okay. But I'm saying something science can never prove it, either today or in future. How Něco, co the, věda nemůže dokázat ani nikdy. There is what It is impossible for science by its tools to prove je to the nemožné pro vědu, jejich má nástroje a prostě to It's zjistí. beyond the Je limits to of prostě za science, hranice. beyond the world of science. Co je? Yeah, bro. Co bylo dřív, jestli slepice nebo vejce? What was first, if a hen or egg? This is this is a paradox. Jako jsme- Nekonečno. Yeah, bro. love, Huh? love. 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 What you were saying, Martin? You were saying- Nekonečno. Huh? Infinite. I mean, Yeah, actually, you're right. Love, what about love? ano, je to láska. That means love you accept, but you don't want to prove, isn't it? Vy to přijímáte, tu lásku, ale nechcete proto důkaz. When you fall in love with somebody, Když se do někoho zamilujete, you don't go to a scientist to get a proof. nejdete za vědci, aby vám, jako abyste získali důkaz, že to tak opravdu Is je. it? Není to tak? You don't go to have a MRI scan whether I'm in love with that person. Prostě nejdete na nějaký prostě výzkum, abyste zjistili, jestli tu osobu skutečně máte rádi. But yet you know you are in love. Ale přesto víte, že jste zamilovaní. So how to prove the existence of, how to prove that I'm loving with somebody, science with the tools cannot do it. Jak může někdo dokázat, že se někoho miluju? Věda to svými nástroji nedokáže udělat. You can get some brain scans, some areas can be lighted there and then you can say, you know, something like that. Oni můžou třeba dobře oskenovat, no prostě se napojit na ten mozek a pak se rozsvítí nějaká kontrolka, že tady něco svítí a to je teda ta láska. No ale, Okay, more important than that is a very difficult question. ale ještě důležitější ještě daleko těžší otázka pro ty věci. Okay, so I'll ask you a question now. Teď se vás zeptám. Are you sure you exist, all of you? Jste si jistí, že existujete? Všichni z vás? Are you sure or not? Jste si jistí nebo ne? No vůbec. Yeah, all of you. Jo, všichni jsme si jistí. No, what happened? You're not sure? Yeah, you're sure you exist, isn't it? Within you, you're sitting inside your body, isn't it? Je to tam, nesedíte v tom těle. I'm there, you know. Já jsem taky tam. That's fine. Je to OK? Can you prove to me you exist? Můžete mi dokázat, že existujete? Když dám někomu facku třeba, vím, že jsem. What's she saying? If you will slap somebody, then he will understand it. It's not necessary. You might be a zombie. Není úplně nutný, můžeš být nějaká jenom zombie. You might be Terminator. Nebo Terminátor. Or Genesis. Nebo Genesis. You might be a you might be a fourth generation artificial intelligence. Nebo čtvrtá generace umělé inteligence. And not made of silicon chips, but made of carbon-based chips. Ne ze silikonové chipsu, ale na karbonu založeném chipsu. So what do you Teda do? čipu. You can never prove to me that you exist. Nikdy mi nemůžete dokázat, že existujete. It's impossible. To není možné. There is just one way to understand that you exist. Jenom jediný způsob, jak můžeme pochopit, že existujeme, I have to enter your body musím vstoupit do vašeho těla, to understand you exist. bych pochopil, že existujete. And still it might not be possible. A přesto to nemusí být možné. I have to become you to understand you exist. Já musím se stát tebou, abych mohl pochopit, že existuješ. Otherwise it's not possible. Jinak to není možné. So neither I can prove to you I exist, neither you can prove to me you exist, but yet we all know we all exist. Já nemůžu dokázat vám, že existuji, vy nemůžete dokázat mě, že existuji, ale zároveň všichni víme, že existujeme vzájemně. So science has a difficult problem to handle this question. A věda má hodně velký problémy, aby se vypořádala s touto otázkou. And this is called as hard problem in science. Hard problem. A hard Tomu problem. se říká těžký problém ve vědě. There are some soft problems also, Jsou tam nějaké lehké problémy, měkké problémy. and that's in computers. A to je v počítačích. And just like for example, A plus B is equal to B plus A. Is it correct or false? A plus B se rovná B plus A. Je to špatně nebo dobře? How many people say it's correct? Kolik z vás řekne, že to je správně?
A plus B se rovná B plus A. Na druhou. To je jasně. Yeah, what about others? You're like, Je? yes. Souhlasíte, je to správně. Okay, but if you give this question to a computer, what will tell you? It's correct or wrong? A když tuto otázku dáte počítači, jak vám odpoví, je to správně nebo dobře? What do you think about it? Co si myslíte? Depends on the programmer who wrote the program. Závisí na programátorovi. No. What is A and what is B? I'll tell you why. Já ti řeknu proč. I'll just tell you. Computer will ask what is A and what is B. Zeptá se, co je A a co je B. Whatever program you write, Jakýkoliv program, který napíšete, the computer has to fill the values. tak počítač musí vyplnit ty hodnoty. So computer will start filling values. 1 plus 2 is equal to 2 plus 1. 1 plus 2 se rovná 2 plus 1. Or 3 plus 2 is equal to 2 plus 3, isn't it? He'll start plugging up values of A and B on both sides. On začne doplňovat ty hodnoty za to A a za to B. A 1 plus 3 je 3 plus 1 a tak dále. And then match the answer, isn't it? A potom si spojí tu odpověď. But how many numbers you have in mathematics? Ale kolik čísel máte v matematice? Infinite. Nekonečně. So computer will keep on calculating till infinity. Protože tak počítač to takto bude zvažovat až do nekonečna. And it will hang up. A prostě to nedá. And this is called as halting problem in computers. Halting problem? Yeah, halting problem. Tomu se říká halting problem. Halts. It halts. Prostě And by the way, this problem is used to make your security codes. Security codes? Yes, security locks. Computer locks. Jo, proto vlastně tam Tento program se používá k tomu, tohle používají ty hackeři, aby získali aha, jasně. Tady tohle používají hackeři, aby získali heslo. Yeah, so this halting problem is used to make your security locks. You understand that? Takže tento problém si používá k tomu, aby se řešilo to heslo, vlastně bezpečnost. Now this is a problem which computer scientists have no answer, and they're trying to solve this. Computer hangs, it halts. To je problém, který ty počítači vědci mají a nedokáží ho vyřešit vůbec. The thing which is so simple for us, Věc, která pro nás tak jednoduchá pochopit, is impossible for a computer. to pro ten počítač je absolutně nemožná. Now this is called a soft problem. Tomu se říká soft problem, prostě jemný problém. Because maybe in future you can get an answer to this problem. Maybe. Že možná v budoucnosti na to získáme nějakou odpověď, možná. But this hard problem to prove your existence. Ale tento těžký problém dokázat naši existenci, That's not possible. to není možné. So that is what God is saying here now. A to je, co tady Bůh nyní říká. Some things are beyond science. Některé věci jsou za hranicemi vědy. Yeah, don't try to ask answers that, okay, how do we prove this? No. How do we prove that there is that who is God and God exists? You cannot do that. A jako zeptat se, jak můžeme dokázat, že tady je Bůh nebo kdo Bůh je, to nemůžeme prostě udělat. We cannot prove our own existence. How do we prove existence of God? My nemůžeme dokázat ani naši vlastní existenci, jak můžeme dokázat existenci Boha. So you have to accept God, you have to have information. Abychom mohli přijmout Boha, musíme mít informaci. And then there is a practice, there is a method to experience Him. A pak tady je praxe, tady je metoda, jak ho můžeme potom vnímat, zažít. So that is why the first definition of God is He is a creator. Proto první definice Boha je, že je stvořitel. Or better than that is He is an efficient cause. A ještě lépe než to, on je vlastně tou tvůrčí příčinou. And Srila Prabhupada talks about this in his booklet. Will you read afterwards? A Srila Prabhupada o tom mluví v tom významu, že se potom Then Prabhupada says, Lord Krishna is a source of all generations and He is called the most efficient cause of everything. A Pán Krishna je původem všech generací a je tou největší, nejpůvodnější příčinou všeho. Okay. And the second word in definition of God is He is Matta Sarvam Pravartate. He moves everything. A další definice Boha je Matta Sarvam Pravartate, to znamená on hýbe se všem. So moves means what? Hýbe znamená co? What is moving everything in this world? Co hýbe se vším v tomto světě? What's moving? Motion. From where motion is Prana. from? Huh? Prana.
Life energy. Okay, what is moving life energy also? Co hýbe s tou energií životní? Everything is moving. Atoms are moving. Všechno se pohybuje, atomy se pohybují, Electrons are moving. elektrony, Wind is moving. vítr se pohybuje, Sun is moving. slunce se pohybuje. Who is moving? A kdo tím hýbe? Time. Yeah. Čas. If there's no time, everything pauses. Když tady není čas, tak všechno se zastaví. So time has a direction from past to future. A čas má směr z minulosti do budoucnosti. Do you agree? Souhlasíte? All of you? Okay, now there's a question. Where is time? A kde je čas? In our mind. That's all. It's imagination. To je všechno, je to jenom představa? So this means No, according to but this. I think that the concept how we experience time is based on how our minds are programmed. Okay, fine. So this means if our mind changes, then time will change. Yeah, and if you realize that, for example, when you make a wish, you may influence your future, but sometimes the future may influence your past, and so time is quite. No, but in mathematics you have an axis of time, Okay. isn't it? And that's a objective reality. In maths and physics you don't do with anything is subjective. But in science we have time, it's an objective reality. So what is time? That's the question. Ten čas je i objektivní jednotkou. V matematice ve fyzice počítáme s objektivní měřitelnou jednotkou času. And Newton had this problem. A Newton měl tento problém. You have all done physics, no? X and Y axis? You all know? Všichni znáte z fyziky, Isn't it? There's a distance and time. Yes. že tady je vzdálenost a čas. And Newton has this problem. Newton made axis and he used time objectively in reality, but he didn't know what is time. A on udělal tu časovou osu a snažil se ten čas do reality nějakým způsobem zapracovat, ale nepochopil, nemohl zjistit, co ten čas je. So the idea is time. So now here's the question: where is time now? Takže teďka je tady otázka, kde je čas? Anybody can tell where is time? Někdo může říct, kde je čas? Yeah. Všude. It's not there in a clock. Není v našich hodinkách. This is just an instrument to measure time. To je jenom nástroj, kterým měříme čas. But time is everywhere. Ale čas je všude, vidíme? Time is in atoms. Čas je v atomech, In your cells. a v nás, In your body. v našem těle. And that is why everything has an age, isn't it? A proto má všechno nějaký věk. After some time everything gets destroyed. A po nějakém čase všechno je zničeno. So our body's age is around 100 years. Naše tělo stárne třeba do 100 let. This plastic's age is maybe 20 years something. The person who made this, they'll tell you after 20 years you'll get spoiled. A tady ten plastik třeba za 20, nebo tady ten výrobek třeba za 20 let bude se rozpadne. If time can be everywhere, Když čas může být všude, why not God be? proč by Bůh nemohl být všude? He can be everywhere. On může být úplně všude. And that's the second definition of God. He is omnipresent. A to je druhá definice Boha, on je všudy přítomný. And that's what Bhagavad-gita says. God says, I am in form of time everywhere. A to je vlastně, co Bhagavad-gita říká, že v podobě času jsem všude. I am time. Já jsem čas. So you see, we experience something which is everywhere. My zažíváme něco, co je všude. That's time. To je čas. So why can't God also be everywhere? A proč Bůh taky nemohl být všude? So the first concept of God is He's omnipotent. První pojetí Boha je, že on je všemocný. That means He's a creator. To znamená, že je stvořitel. And the second concept of God is He's omnipresent. A druhý koncept Boha je, že je všudy přítomný. He's everywhere. Je všude. And the third thing is you know the third word? A třetí je He's omniscient. je vševědoucí. Because He's everywhere, He knows everything. Protože je všude, tak ví všechno. And this is definition of God. A to je definice Boha. Omnipotent, omnipresent and omniscient. Všemocný, všudy přítomný a vševědoucí. And this is so easy to understand. A to je velice jednoduché pochopit. But we have to spend time to understand this. Ale musíme trošku strávit čas k tomu, abychom to dobře pochopili. You have to associate with wise people. Musíme se sdružovat s moudrými lidmi. Because it is said,
Protože je řečeno, if you associate with fools, you become fool. když se sdružujete s hlupáky, budete hlupáci. If you associate with wise people, you become wise. Ale pokud se sdružujete s moudrými lidmi, tak se taky stanete moudrými. And in this world we find very few wise people. A v tomto světě najdeme jenom pár moudrých lidí. To understand God, you don't need science, you need common sense. Pro pochopení Boha nepotřebujeme vědu, ale zdravý rozum. But it is also said common sense is uncommon. Ale taky můžeme říct v angličtině, to jako, se řekne jako běžný rozum, není tak běžný. So that's God. Takže to je náš Bůh. And then Krishna says that, okay, this is a definition of God, but merely knowing the definition of God, that is not enough. Ale tak to je dobře, to je definice Boha, ale Krishna taky říká, jenom znát definici Boha to nestačí. So he says, iti matva bhajante mam. Proto říká, iti matva bhajante mam. That when you know me, then you start loving me. Takže když mě poznáte, začnete mě milovat. And that's important, isn't it? A to je důležité, není to tak? First you know some person, Nejdříve znáte nějakou osobu and then you start loving. a potom ji začnete mít rádi. So that's with God also. A to je i s Bohem. First you try to understand by discussions, by logic, by common sense, he exists. Snažte se nejdřív pochopit logikou a rozumem a tak dále, že existuje. And then you define him. Potom můžeme definovat. Then you do something, then you start loving him. A pak, když začneme něco dělat ve vztahu k tomu, tak začneme mít rádi. Okay, fine. So how do you love somebody? Tak jak někoho máme rádi, jak někoho můžeme mít rádi? You do something for him, isn't it? Něco pro něj budeme dělat, že? And then you slowly develop love. A pak pomaličku vyvineme lásku. And this is with God, same thing. A stejně tak je to s Bohem. You know him, Vy ho znáte, you serve him, sloužíte mu and you love him. a potom ho milujete. And to serve him, you should know what he wants from you. A aby jsme mu mohli sloužit, musíte vědět, co od nás očekává. So if you want to serve your friend, Pokud chcete sloužit svému příteli, then you need to ask him what he wants. tak se zeptáte, co bys chtěl. And whatever he wants or she wants, you will buy and give a gift. A cokoliv on chce nebo ona chce, tak jí dát tomu ty osobě dáte jako dárek. And then slowly you will develop a relationship and you will love each other. Pomaličku rozvinete vztah a budete jeden druhého mít rádi. So it's same with God. Stejné je to s Bohem. First you know him, Nejdříve ho poznáte, and then you know what he wants from you, pak zjistíte, co chce od nás, and then you do that for him, potom to pro něj začnete dělat, and then you develop a relationship, rozvinete s ním vztah and then you fall in love with him. a potom se do něj zamilujete. And that's a perfection of life. A to je dokonalost života. We are all searching for a best friend, My všichni hledáme toho nejlepšího přítele, but we are not able to find in this world. ale nemůžeme ho najít v tomto světě. We are all searching for perfection Všichni hledáme dokonalost. in others, in ourselves. V druhých i u nás. Isn't it? We want to become perfect, all of us. Chceme všichni být dokonalí, není to tak? And we want to make friend with somebody who is perfect, who has no faults. A chceme se přátelit s někým, kdo je taky dokonalý, kdo nemá chyby. And that is why it often happens. It is said in scriptures. Proto se často stává, je řečeno v písmech, Before marriage, the girl and the boy falls in love, před svatbou dívka a chlapec se zamilují and they think the other person is perfect. a myslí si, ta druhá osoba je dokonalá. There's no fault. Nemá žádnou chybu. The boy cannot see any fault in the girl. Ten chlapec v té dívce nedokáže najít žádnou chybu. She is the most beautiful girl in the entire universe. Ona je nejkrásnější dívkou v celém vesmíru. Before marriage. Před tou svatbou. Everything changes after marriage. Ale po svatbě se všechno změní. Then you start seeing faults. Pak začne vidět ty chyby. And you find, oh, this person is imperfect. I dreamed something and there's something else. Tato osoba je nedokonalá, já jsem o něčem snil a tady je něco úplně jiného. And then there is divorce. A potom přijde rozvod. Or they leave each other. Nebo opustí jeden druhého. So you see the point, we are all searching for perfection. Vidíme ten bod, my všichni hledáme dokonalost. Science is an endeavor to achieve perfection. I věda je vlastně úsilí dosáhnout dokonalosti. Make everything perfect without faults. Všechno učinit dokonalé, bezchybné. And that's how our mind works. A tak funguje naše mysl.
But we are not able to find perfection in this world. Ale nebudeme schopni najít dokonalost v tomto světě. And that is why we are not satisfied. A proto nejsme spokojeni. But only God is perfect. A jenom Bůh je dokonalý. Because He is omnipotent, omnipresent, omniscient. Protože je všemocný, všudy přítomný a vševědoucí. And if we make connection with Him and we love Him, Pokud s ním navážeme spojení a začneme ho milovat, then we'll never be frustrated. nebudeme nikdy zfrustrováni. Because when you love Him, Protože když ho budeme milovat, He loves you. on miluje vás. You can leave Him, Vy ho můžete opustit, but He will never leave you. ale on vás nikdy neopustí. That's Him. To je on. So that is about God. Tak toto je o Bohu. And if you if you want to develop a relationship with Him, I just told you serve Him, and that is service is called devotion. A pokud s ním chcete rozvinout vztah, tak mu je potřeba sloužit a služba tomu se říká oddanost. You try to understand what He wants from you. That's bhakti. Snažte se pochopit, co po vás chce. To je bhakti. For that you need information. A proto k tomu potřebujete informace. You don't need science. Nepotřebujete vědu. And so for example, if you want to know what I want, Například pokud chcete zjistit, co já chci, so what do you do? tak co uděláte? You start doing experiment on me? Začnete na mě dělat pokusy? You take me to a chemistry lab? Vezmete mě do nějaké chemické laboratoře? Zeptám se. Huh? Zeptám se. Yeah, you ask me, isn't it? Zeptáte se mě, že jo? Simple. Jednoduchý. So if you want to know what God wants from you, you don't do science, you ask Him. Že když chcete vědět, co Bůh od vás chce, tak na tom nepraktikujete nějaký vědecký výzkum, vy se ho zeptáte. But now we don't have a contact with Him. Ale teď s ním nemáme možnost se skontaktovat. He knows us, but we don't know Him. On zná nás, ale my ho neznáme. He can see us, but we cannot see Him. On může vidět nás, ale my nemůžeme vidět jeho. He can feel us, but we can't feel Him. On může cítit nás, ale my jeho cítit nemůžeme. So how to know what He wants? Tak jak se dozvíme, co chce? That is scriptures. Proto je tady písmo. That is His book. Tady jsou jeho knihy. And just will tell you what He wants exactly. A právě ta písma nám řeknou, co on přesně chce. And the first thing and the best thing He wants from you is A ta první věc, ta nejlepší věc, kterou po vás chce, that you should chant His names. že chce, abyste zpívali jeho jméno. And that is why we chant this mantra. Proto zpíváme tuto mantru. It's Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. out of many names of God, these are few names. These are like one of the name of God, Krishna. Takže z mnoha těch jmen tady to jméno Boha Krishna. So He wants us to chant His names. A on chce, aby jsme zpívali jeho jméno. And then there are other things. A pak jsou tady další věci. He wants us to associate with His devotees Chce, aby jsme se sdružovali s jeho oddanými and understand His message a pochopili jeho poselství and be happy. a byli šťastnými. Every parents want their children to be happy. Každý rodič chce, aby jeho děti byly šťastné. He wants to share His happiness with you. On s vámi chce sdílet své štěstí. Just like a father who is a millionaire. Jako například otec, který je milionář. He wants his child to take his property, isn't it? On chce, aby dítě dostalo jeho majetek. Je to tak? You understand? Yeah. But if his child is living on streets, Ale pokud jeho dítě žije na ulici, without any clothes and without any home, bez oblečení a bez domova, will the father feel happy or sad? bude se cítit otec šťastný nebo nešťastný? What do you say? Sad, because child can simply go to his father and get all the property. Bude samozřejmě smutný, protože dítě může jít snadno k otci a mít všechno. For free. Zadarmo. And that's how God feels. A tak se cítí vlastně Bůh. We are there in this material world for just looking for some small happiness. My jsme v tomto světě a hledáme tady nějaké maličké štěstí. Happiness of food, Štěstí z jídla, seeing all these old buildings in Prague. a nebo se tady do Prahy přijet podívat na všechny ty staré domy. There is happiness in that, Tak je v tom štěstí, but it's very small. ale je to velice malinkaté štěstí. You know what Krishna says in Gita, one thing? Víte, co Krishna říká jednu věc v Gitě? There is no question of happiness without peace. Že není žádná otázka štěstí, pokud nejsme klidní, vyrovnaní.
Isn't it? Není to tak? If you ask somebody, are you happy? Pokud se ptáte někoho, jsi šťastný? He might say yes. On může říct ano. But then you ask, do you have some anxieties? A může se ptát, máš You nějakou say yes, úzkost? I'm fully stressed. A on říká, ano, jsem úplně vystresovaný. And what's the point? Then how you are saying you're happy? Tak potom jak může říct, že jsi šťastný? It doesn't make any sense. Nedává to smysl. And there is no sense of peace without satisfaction. A neexistuje žádný pocit toho klidu bez spokojenosti. If you are not satisfied, you cannot have peace. Pokud nejsi spokojený, tak nemůžeš mít tento klid. So all these people who teach meditation, they say close your eyes and sit like this, isn't it? Všichni ty lidi, co učí meditaci, tak řeknou zavřete oči a takhle si sedněte. And say Om. A řekněte Om. And be at peace. A buďte v míru. But can you be at peace? A můžete být v klidu? You can't. Nemůžete. Because you are unsatisfied. Protože jste nespokojení. You have so many desires. Máte tolik různých tužeb. I want this, I want this, I want this, I want this. Já si tohle, tamto, tohleto. So peace doesn't make any sense if you are unsatisfied. Takže ten klid nedává žádný smysl, pokud jste nespokojený. Only a satisfied person can be at peace. Pouze spokojená osoba může být v míru. Who don't have so many desires, unnecessary desires. Která nemá žádné zbytečné touhy. And person who's at peace, only he can be truly happy. A osoba, která je v tom klidu, tak může být skutečně šťastná teprve. So you see the logic there? Vidíte tam v tom tu logiku? There's no question of happiness without peace. Není otázka štěstí bez toho klidu. There's no question of peace without satisfaction. A není otázka klidu bez spokojenosti. And you can't be satisfied if you have so many desires. A nemůžete být spokojení, když máte tolik moc tužeb. So nobody is happy in this world. Takže nikdo není v tomto světě šťastný. Then, if nobody is happy, A potom teda, když nikdo není šťastný, but then it seems they are happy, no? a to vypadá jako, že jsou šťastní. If you eat an ice cream, you will feel so happy. Když budete jíst zmrzlinu, tak budete cítit velké štěstí. And what's happening? But just now I explained, you can't be happy, but then you're feeling some happiness, isn't Tak it? teďka jsem vysvětlil, že nemůžete být šťastní, ale zároveň cítíte nějaké štěstí. But that's not happiness. Ale to není štěstí. That's what Krishna says in Gita. To je, co říká Krishna v He Gitě. says, yehi samsprija sukha. He says, that's not happiness, that's sensual excitement. On říká, že toto není štěstí, to je jenom vzrušení smyslu. You're just exciting your senses. Vy jenom vzrušujete své smysly. That's just on platform of body and skin. To je jenom na úrovni toho těla a kůže. It's not there in your soul. Není to tam uvnitř v té duši. It's not deep, isn't it? Není to hluboké. Je to... So just like you have some soft thing and you put it and you feel nice, isn't it? That's all. Když máte něco měkkého, tak se tak položíte a cítíte, že to je příjemné, ale to je všechno. So happiness is at the level of deep down in your soul. Štěstí je opravdu, to existuje hluboko na té úrovni duše. It's not there in your superficial senses. Není to v těch vašich povrchních smyslech. That's the concept of true happiness. To je koncept skutečného štěstí. And that's why people are frustrated. Proto jsou lidé They sfrustrovaní. are mistaking sensual excitement to be happiness. Oni si zaměňují That's the problem. to smyslové vzrušení se štěstím. And Krishna says here, if you establish relationship with me, you will become truly happy. A Krishna tady říká, že pokud se mnou ustanoví vztah, tak se staneš skutečně šťastným. That's the answer to third question. A to je odpověď na tu třetí otázku. What will I get if I establish my relationship with God? What will I get if I love God? Co se stane, co získám z toho, že budu milovat Boha, že ustanovím svůj vztah s ním? So people can say, no, we'll earn money and we'll become famous. If you love God, what's the point? Lidi řeknou, radši vydělám peníze nebo se stanu slavným, protože když budu mít vztah s Bohem, co z toho mám? But the point is, if you love God, you will get happiness, peace and satisfaction. That's what you want. Ale když milujete Boha, tak získáte štěstí, klid a spokojenost. A to je, co chcete, není to tak? It is said in scriptures, V písmech je řečeno, everybody is in fear. každý žije ve strachu. Nobody's happy. Nikdo není šťastný. A rich man fears that he'll lose money. Bohatý člověk se bojí, že přijde o svý peníze. A poor man has a fear rich people will exploit him.
A chudý člověk má strach z bohatých lidí, že ho budou vykořisťovat. A beautiful person has fear, beautiful person, female or male, they have fear, I lose my beauty when I become old, as I become old. A krásný muž nebo žena se bojí o svoji krásu, že oni přijdou se svým stářím. An ugly man has a fear, people will criticize, people will say bad words to me. A ošklivý člověk se bojí zase, že ho lidi budou nějak pomlouvat nebo kritizovat, budou k němu ošklivý. So people will make fun of me. Budou si ze mě dělat srandu. A scholar has a fear of debates. Učenec se bojí debat. A foolish has a fear of a foolish has a fear of being exploited by intelligent people. A hlupák se bojí, že bude vykořisťován těmi inteligentními lidmi. A young man has a fear of old age. A mladý člověk se bojí stáří. A old man has a fear of death. A starý člověk se bojí smrti. A child has a fear of insecurity. A dítě se bojí takového nezajištění, nejistoty. A married couple has a fear of breaking relationship. A ženatý pár se bojí toho, aby se jim nerozpadla manželství. A lonely man has a fear of loneliness. A osamělý člověk se bojí té osamělosti. So scriptures ask, who is not at fear? A proto písma se ptají, kdo se nebojí. There is one person. Jenom jedna osoba. Who loves God. Ten, kdo miluje Boha. Otherwise, whatever happiness, peace, satisfaction, whatever you say, the base is fear. Protože a jakýkoliv štěstí, cokoliv tady máme v tomto světě, tak ten základ je strach. And that's the reward of connecting yourself with God. Isn't it? So that's the reward of connecting yourself. Jo, to je ta odměna, že když se dostanete do kontaktu s Bohem, že nemáte ten strach. If you lose your way in a forest, pokud se ztratíte v lese, will you be happy or you will be full of anxiety? Budete šťastní nebo budete v úzkosti? What do you say? Co říkáte? Full of anxiety. Yes or no? Jo? Yes. Nebo ne? Even if you have your Apple iPhone? Dokonce když máte svůj Apple iPhone? Without battery. Or what? If you have low battery, then it will be. Even if you have an iPhone, if you are lost in forest, you will be full of fear. Is it? Když se ztratíte uprostřed lesa, dokonce když máte svůj iPhone, tak budete mít strach. You have your car, still you will be at fear. I když máte auto, tak budete mít strach. You have everything, but if you are lost in forest, you will be in fear. I když máte úplně všechno, pokud jste ztraceni v lese, tak dostanete strach. So this means whatever you have, it cannot get you rid of fear. To znamená, že cokoliv máte, vás nemůže zbavit strachu. There is just one thing which can help you to get rid of fear if you are lost in forest. Jediná věc, která vám může pomoct, pokud jste ztraceni v lese. If somebody comes to you and he says, I know the way and I can take you out. Když někdo přijde a řekne, já znám cestu, já tě dostanu ven. And I will be there with you. A budu teďka s tebou. Only then you can be without fear and peace. Teprve potom můžete být bez strachu a v klidu. Do you understand? Okay. Yes. And this is the same thing is happening in this world. We are lost in this world. A ta stejná věc se děje v tomto světě. My jsme ztraceni v tomto světě. No matter whatever you have, you'll be at fear. A ať máme cokoliv, tak to ten strach neodstraní. But God says, I know the way to get out of this birth and that this world. This world is complex. I know the way. I can navigate your life. Ale Bůh říká, já znám cestu pryč z tohoto světa, zrození a smrti. Tento svět je velice komplikovaný, ale já tě můžu navést ven. I can save you from problems. Můžu tě zachránit z problémů. I can show you the way in this life full of complexities, frustration, stress. I'll show you. Já ti můžu ukázat cestu v tomto životě komplikovanosti a stresu. And then you'll be at peace. A pak budeš mít klid. And that is why it is said in scriptures, people who are not connected to God, they are orphans. A proto je řečeno v písmech, že lidé, kteří nejsou spojeni s Bohem, tak jsou sirotci. They don't have somebody on their head. They don't have a guide in their life. Nemají žádné vedení v životě. They're alone. Jsou sami. And then you lose the way. Potom ztratíte cestu. And if you lose the way in forest, there's just one destination. A pokud ztratíte cestu v lese, tak jenom jeden cíl. Death. Smrt. That's all. To je všechno. So this is the beauty of this book.
A to je krása této knihy. It will help you to get convinced there is God. To vám pomůže být přesvědčen, že tam je Bůh. And who is he? Kdo je? How to establish relationship with him? A jak s ním ustanovit vztah? And what do you get when you establish relationship? A co získáte, když s ním ustanovíte vztah? So I'll just summarize here and I'll ask you. So the first question is who is God? How to define? Just To se znamená, zeptám se vás, první věc je, kdo je Bůh a jak ho definujeme? Omnipresent, omniscient. And omnipresent, first is omnipotent. Omnipotent is a creator. Second, Že všemocný stvořitel. I want to ask. Omnipresent. Omnipresent and omniscient. That's God. Potom všude přítomný a vševědoucí. To je Bůh. And how do you understand God? By science? Jak můžete porozumět Bohu? Vědou? Common sense. By common sense and information, yeah. Zdravým rozumem a tím, že získáme informace. And how do you establish a relationship with him? A jak s ním ustanovíme vztah? The second question, what do you do? Serving him. Yeah, by serving him. Tím, že mu budeme sloužit. In other words, by knowing what he wants from us. Tím, že pochopíme, co od nás chce. And do that. A budeme to dělat. And the best thing is chanting his names. A nejlepší je zpívat jeho svaté jméno. And what do you get when you connect yourself with him? A co získáte, když se s ním spojíte And you start loving him? a začnete ho milovat? So what do you get? Co získáte? Happiness, Štěstí, peace, klid and satisfaction. a spokojenost. And fearlessness. A nebojácnost. No fear. Žádný strach. This is what is the purpose of one life. A to je vlastně cílem lidského života. Anything else is not worthwhile living for. A nic jiného nestojí za to, aby jsme proto žili. And we all have time, we all have intelligence, we should use everything to understand to understand God. That's what we are born for. Máme svůj čas, máme svoji inteligenci a měli bychom to všechno využít k tomu, abychom pochopili, kdo je Bůh. And make ourselves happy and make others happy. That's all. Být tak šťastný a přivést ostatní ke štěstí. Otherwise you see people like, you see people walking on the road, isn't it? You see people are not happy. Vidíme lidi, jak jdou chodí po ulici, jak vidíme, nejsou šťastní. People have to go to yoga clubs to laugh. A musí chodit do jogových klubů, aby je mohli milovat. Maybe it's like that. In here also, it's like that. Jo, laugh, okay. Aby se mohli smát. V Indii to taky, nevím, jestli to tady taky je, ale... Yeah. Laughing is a rare commodity now. Smích to je opravdu už taková vzácná věc. So chant and be happy. Takže zpívejme a buďme šťastní. Hare Krishna, Srila Prabhupada-gita. Is there anything, any questions? Někdo má otázku, prosím? Yes. Mě zajímá, Bible byla napsána žáky nebo studenty Ježíše, že jo, takovou nějak. A co je zdrojem té Bhagavad-gity a že vznikla zrovna v Indii, nebo byla napsána, já o tom jako nic nevím, jo, takhle, tak to všichni tady ví, ale... He is interested that, for example, Bible, it was written by disciples of Jesus or his students, and he's asking, so what about this Bhagavad-gita? What is its origin and why it was, for example, written in India and what is the origin? I don't know much about these things, so I'm asking, maybe others know, but I want to. Yes, that's a good question. Dobrá otázka. This book, it's said in this book itself. V té samotné knize je řečeno, If you want to know the author of the book, what do you do? když chcete znát autora knihy, co uděláte? Zeptáme se. Huh? Zeptáme se. Ask. You see the book. Podíváte do té knihy, že? Tam to je The author napsané. will be mentioned there, isn't it? Tam bude vždycky autor zmíněn. Is it? It's like that, no? Je to tak s knihama? So, in this book, the author is mentioned. Tak v této knize ten autor je zmíněn. And God says, I am the author of this. A Bůh říká, já jsem autor této knihy. So first, Krishna, who is God, he gave this knowledge to the sun god. A nejdříve Krishna dal toto poznání Bohu slunce. So it is said in 4th chapter. To je vysvětleno ve 4. kapitole. And then the sun god gave to
gave to the king on the earth, that is. Pak Bůh slunce to dal to poznání králi na zemi. And then that king passed this knowledge to the son, his son, and that is sacred succession. A tak král to předával svému synovi, tak toto po těch synech se stupovalo dál. And that's how this chain of teacher, guru, teacher, student, it comes from Krishna directly to us, all of us. A takhle tímto způsobem vlastně to poznání z toho učitele na žáka přechází až k nám. So initially it was heard, people used to remember, they used to hear and remember from the... Původně to bylo jenom nasloucháno, lidi to vyslechli a zapamatovali si to. But then Vyasadeva he saw, one of the same Vyasadeva, he saw people's memory are reducing, so he wrote it. A potom jeden velký světec Vyasadev viděl, jak se kvalita paměti lidí zmenšuje a proto to zapsal. Is it clear? To odpovídá to nebo? So this tradition is coming from God himself. Tato tradice pochází od Boha samotného. So a disciplic succession, student, teacher, teacher. Skrze učednickou posloupnost. Again, this knowledge, as it is. And how can we believe this? How can you believe this? Believe? I'm asking also. Yeah. How can you believe this? Proof of pudding is in eating. Takže jak tomu můžeme věřit, tak důkaz jezení je v toho, že jsme... důkaz toho jezení je s tím, že se najíme. If you practice, you will see the change. Pokud to budeš praktikovat, uvidíš jasné změny. Simple, isn't it? Like so I was in America and one person asked, how can you believe this? Tak jsem byl taky v Americe a tam se mě někdo zeptal, jak tomu můžu věřit. So I said, you do an experiment for 2 months. Tak já jsem řekl, udělej experiment 2 měsíce. If you don't like, leave it. A jestli ti to nelíbí, tak to nech. You follow what is said for 2 months. If you don't like, leave it. That's a very genuine proposal, isn't it? A pokud jako následujte to upřímně správně 2 měsíce a pokud se vám to nelíbí, tak toho můžete zanechat, ale dělejte to, jak se to má. To je docela jakoby poctivý návrh, není to tak? And that's what we do. If we buy a shirt, we use it. If we don't like, we throw it. A tak prostě fungujeme, že když si koupíme tričko, tak ho nosíme a když se nám to nelíbí, tak ho zahodíme. So practice it and know for yourself. Praktikujte to a pak se rozhodněte sami. Okay. I'll ask a question. How do you learn swimming? Jako například, ještě se zeptám otázku, jak se naučíte plavat? Jump to the water. Swimming? Jump to the water. No plaveme. Jump into water. Yeah. Do you do PhD in swimming? Děláte na to nějaký titul PhD si? A course, 5-year course. No 5letý kurz. Even if you do whole life course on swimming, you will never learn swimming if you don't jump in water. A dokonce, když děláte celý život kurz na plavání, tak se nikdy nenaučíte plavat, pokud do té vody neskočíte. You can read books after books after books. Můžete číst knihu za knihou o tom. There's just one way to learn, just jump. A jediný způsob, musíte tam skočit do té vody. Similarly, this spirituality is there. A stejně tak tady ta duchovnost funguje. There's just one way to learn this. Je to jeden způsob, jak se to naučit. Just practice it. Praktikovat to. And then you will know for yourself. A pak sami to zjistíte, jak to funguje. If you are feeling hungry, pokud se cítíte hladový and if you eat food, a jíte jídlo, so just like you will get now, jako teďka třeba asi dostanete, and you all feel hungry, I know that. a všichni asi máte hlad, to vím. So if you eat food, you will feel satisfied, isn't it? Your hunger will go. Když jíte jídlo, tak potom ten hlad odejde, není to tak? Yes or no? Yes. Okay, so you eat and your hunger goes and you know your hunger is gone. Takže vy jíte a ten hlad prostě najednou odejde, a vy to víte. You don't need to do PhD in this. Na to nemusíte dělat nějaký PhD. It's simple, you eat and hunger is gone. To je jednoduchý, najíte se a hlad je pryč. And you know your hunger is gone. A vy to víte, že už nemáte hlad. You don't go to a doctor or scientist to get a proof. Is my hunger gone? A nejdete k doktorovi nebo k vědci, aby vám jakoby řekl, už jsem opravdu najezený. So the idea is the knowledge and the proof of that knowledge comes together. Tam koncept je ten, že to poznání a důkaz toho poznání jdou spolu ruku v ruce. So when you practice spirituality, you will yourself know that you are advancing. You will know for yourself. A když budeš praktikovat duchovní život, tak postupně sám zjistíš, jak to je. And that is why all religious tradition and all spiritual people, they talk about practice. Proto všechny náboženské tradice a všichni duchovní lidé mluví o praxe. And not much on like
just discussing. You can discuss, but then it comes to practice. Nejenom na tom diskutování, můžeme diskutovat, ale potom musí dojít na tu praxi. So therefore your question is nice, but idea I understand. So therefore we read Bhagavad-gita and chant the holy names. Proto my čteme Bhagavad-gitu a k tomu zpíváme svaté jméno. And the more you practice, the more you will understand the truth. A čím více budeme praktikovat, tím více pochopíme pravdu. And that is why I've written this book. Proto jsem napsal tu knihu. Crazy Ideas. Bláznivé nápady. So many people have so many questions. Že mnoho lidí má mnoho různých otázek. And it's not bad to have questions. A není to špatné mít otázky. It's actually good if you have questions. V skutečnosti je to dobré mít otázky. But then it is good that you should also have answers. Ale pak je taky dobré mít odpovědi. But if you simply have questions and no answer, then it's very bad. Pokud máme jenom otázky a nemáme odpovědi, pak je to špatný. So I have put so many questions. Bible says something, Quran says, Gita says something. There's so much, Různé otázky lidi mají, tohle říká Koran, tohle říká Bible, tohle So all these questions are there in this book. Tyto různé otázky jsou v této knize. Yoga for health. Yoga pro zdraví třeba. Why there is suffering in this world? Proč je tady utrpení v tomto světě? Why should we be vegetarian? Proč bychom měli být vegetariáni? All these questions with the answers are there. Tak tyto otázky s odpověďmi jsou tady. Not just from Gita. Nejenom z Gity, but from Quran, from Bible, from philosophy, from so many traditions. Z různých tradic Koránu, z filozofie, z Bible a z teozofie a dalších tradic. Because all traditions are different, but the message is same. Protože různé tradice se od sebe liší, ale nakonec to poselství je stejné. So you can have a look at this book, and there's another book I wrote, Mighty Efforts. This is for devotees who are practicing. A tady ta druhá knížka, to je pro oddané, kteří praktikují duchovní život, mocná úsilí. To understand whether I'm advancing or not advancing. Aby jsme opravdu mohli pochopit, jestli dělám pokrok nebo ne. It's not good to shoot arrows in dark. Není dobrý střílet šípy do tmy. This book will tell you the steps, 9 steps to the temple of love of God. Takže tato kniha vám bude povídat o 9 krocích k tomu chrámu lásky k Bohu. And you can exactly know where you are. Abyste přesně věděli, kde jste. So, in other words, even this is very logical and systematic. I to můžeme vidět, že je velice logické a systematické tady ta duchovní stránka. And there's few pamphlets with me of my lectures. I've given many lectures in America, in UK, in universities, in MIT, Harvard, and all over America. I've been giving lectures in university to students about science and spirituality, and then many theology departments. We were talking from Bible, Quran, and Gita, and how the message is different, but principles are the same. So all these things are there. This pamphlet, there are 200 hours of lecture, some videos. You can always keep on listening. When you're home, have our email. We can contact. We can share knowledge, and we can slowly try to understand the purpose of life. So you can have a look at this after this class. K dispozici 200 hodin přednášek z univerzity, z Ameriky a tak dále, v angličtině teda samozřejmě, které mluví o různých tématech a diskuze s různými představiteli náboženství a svědci a tak dále. Takže ale můžeme ho potom i kontaktovat, když budete mít nějaké otázky a diskutovat ty věci. So any other question or will just stop? Ještě? So this relationship, science and spirituality, so the science, as you described, cannot prove God, cannot give us happiness. So does it mean that it is completely useless and we have to... No, science can give us hints for the existence of God. That science can do. Takže ta věda úplně k ničemu, když nám nemůže dát jasné důkazy o té existenci Boha. It cannot give proof, but it can give hints. Ale ona nám může dát jakoby takové náznaky toho, že existuje Bůh. Nemůže nám dát důkaz, ale může nás k tomu jakoby navádět. And that is whole another topic. A to je teda úplně celý další téma. So I'll discuss it. Rád. Okay. So is no questions? Na to teď už nebudeme mít čas. Then thank you very much for coming here. Děkuji vám moc za to, že jste sem přišli And listen to this talk. a naslouchali jste této rozpravě. Bhagavad-gita.